Zdravím vás Artaskanon LPS z kanálu StarCrafters a dneska si tady zahrajeme poprvé hru Counter-Strike Global Offensive, se které budu chtít dělat sérii. Mám to na 35 FPS, základ, aby vlastně mi to jelo plynule a můžeme se podle mě pustit do hry. Jinak, jak vidíte, jsem naprostý nováček. Hru mám pár dní, ale už jsem si stihl otevřít i 2 pejsky a za to jsem rád. No a myslím, že nemusíme otálet a můžeme jít rovnou hrát, takže si najdeme hru. Budeme hrát nenáročný mód v mapách v aktivní službě, takže si to spustíme. A omlouvám se za občasné vady, protože je to vlastně ne zas tak moc výkonný počítač. No, je to prostě starý počítač. Máme a mimochodem na téhle mapě vím pár věcí, jako třeba nechodit do katů bez toho, abych věděl, jestli je tam nepřítel, no perníčkem. No a to by bylo všechno. A jakmile nám naběhne hra, tak se pustíme do hry. Jinak chtěl bych podpořit můj dobrý přítel. Ano, slyším střelbu, jestli vás na nás teďka vybáhla ta střelba, tak se omlouvám. No a je konečně alespoň zahřívací kolo, takže si vezmeme do zahřívacího kola tuhle krásku. A prostě shooter, který dává precky, perdy a všechno. Nevím kdo. Aha. Haha, tomu se říká pay. No a jdeme do hry, takže rozhodně si kupuji tuhle zbraň, P2 tady, jdu do hry. Tady se takto zakempím. Aj, ne, flashbang tady nehází, tady ty bambulí. No, jdeme to omrtnout na Ačko. Za tady nebude nějaký bambuda. Ale sakráň, odkud střílejí? To bych rád viděl. No a to je na vidět, že si měl kopit té devíčko. Vodíš, nevadí. Já moc nepotřebuji používat Desert Eagle, ale lepší než nic. Vidíte, já radši tu devítku používám. Našel jsem jinak ještě ukázat tutoriál, jak získat některé zbraně do CSK, jako skiny. No jo. A ono pak občas je to vtipné. No tak tohle bylo velmi vtipné. A jaký je to vlastně level? Vojní 4. úroveň a nedokáže se strefit s kutovým dezertíkem. No. Ale jo, jak není tak. Neumřel ještě. No, ale jo, teďka už si kupujeme SSDčko a no ne, necháme si blokář, který je tak na blízko, protože když pak přijde na blízko, tak dokáže krásně dostalit. A zatím si ho dám na automat. Já chci automat. Já si to zatím přepnu na automat. No, to jsou trošku nespolehlivé u mě, abych právě řekl, jak se to hraje.
Já jsem fakt neskušený je pobavit. Mám docela pomalé ještě reflexity. Ale. To vás ví teďka. No to bude, ty už jsi mrtvej. Hodný. Ale. Kempící je místečko. 2000. Není tam nikdo. Nebo jo. To byl double kill. Ten parazit měl jaký double kill. Já nechci bombu. Já nechci hlavně bombu. Tak, zbujnu musí SSGčko. Jde se nahoru. Ten parazit má aimbot. Omlouvám se, já ho ale za tohle podezřívám, protože vojín 4. úrovně nemůže mít takový velký skill, že prodává headshoty. Nahlásím ho za aimbota. Ale prostě mi to tak připadá. Prostě. Když se totiž kouknu, tak ten parazit už má 12 skillů a pouze jednu smrt. A mně to přijde docela zajímavé. Že spolu SSGčkem dokážu v pohodě kidy. Teďka se to uvidí, jestli má toho aimbota. Tohle kolo nejspíš projedeme. Jinak trošku teďka o mém kanálu. Na kanál StarCrafters nebudu natáčet jenom já, ale i Herouček, alias Karníček, když se mi teda bude chtít. Ale ty nemáš žádné prachy, kryplíne. Ne, to máme projetný. Sakrýš. Šachová. Nevadí. Vždycky se nám něco udělá. Tak, taky si teďka vezmeme SSGčku a dokážeme svůj new skill a jasně. Jsem tam se švítnul a už tam nikde není. Jde se do hry pořádně se skórem. Já nejsem žádný level lama. Já se tady krásně hlídám. Hej, ne mě zase blbně hrát. Aj, parazit, no. Je to parazit pěkný, ale není to hezké. Já jsem tomu hledal
A jak jsem zpět, nejspíš se mi zase vyplo nahrávání. Ale to nevadí, jsme zpátky ve hře. Uvidím, jak to půjde, když tak. Mám nějaký menší střih. Uvidím. Mám aspoň asista. Porazit zase. Ačko explodlo a... To je úplně vtipné tohle. Tak, teďka doufám, že už se budu moc koupit. Jo, můžu, super. A jinak mám zase odlokajznu a CCGčko. CCGčko mi stačí. No jo. Jaký mám ping? Já mám strašně vysoký ping. Nevím sice proč, ale mám prostě vysoký ping. Nevím, že do... Tak tohle bylo zábavné, no. Pane parazit, vy máte trošku jako hečíky, nemám pravdu? Ty cheaty máte. No jo, teďka už ví, kde je bomba. No, tady tento typek už si bere AWP, no. Nejspíš má i Volha. No jo, no. Ten parazit je nějak dobrý. A jo. Ach jo. Ten parazit má nějaký hemný styl. Ten se nezapomíná. Jo, on nás má jen 3 kily. Určitě vám budeme věřit. No ale magii. 10 si vezmu a takže jak jste mohli vidět na začátku, mám už nějaký skin. Ale je to úplně na nic. Ten parazit už mě štve. On si vždycky zakempuje někde a... To jde vidět, že má prostě i volhead. Má i volhead. A nahrál jsem ho za tyhle 3. Takže... Když jsem ho sice jednou nahlásila, tak to je větší jistý. Ty vole. To co je zase? Ten parazit už má 21 kilů. Počkat, já ho zkusím vyhodit. Vyhodit hráče. Tady není. No tak to mě zase zabije, nebo prostě to zase. No teďka si nemůžu říct, že si vezmu tohle. Krásně běžím, ještě si vezmu efekta. Jdi to tady saveovat. Nějak by se, jo, tady se tam dá dostat, ne? No je to jenom textura, jak čtvrc. No, myslím, že tam budu muset zajít. Vylez. Haha.
Aspoň, že ten jeden kill mám. No, tam nejdu. A teď se někde teleportuje. Nebo se mi to hodně, ale skádo 20 hodně skádo. Aha, na Ačku. Ale kudy ma nám jdou? No. No, tak to máme velký průšvih, protože zase parazit a už neškodňuje. Ne, to je porazit. Kdyby nehackoval, byl by dobrý. Počkej. Něco. A jo, další kola, aspoň přijde spravedlivé vyrovnávání týmu. CCG. Krásně si to tady chce sejvovat. Takže oni určitě tady k tím tunelem půjdou. Nebo taky ne. No nejde. No tak nejde. To by porazit. Aha, a nejvíc se má porazit. Zahájit nechci to hrát. Ale chci zahájit hlasování, vyhodit hráče. Můžu házovat jenom od sebe. No, ještě jednou hráči nahlasím. Nejde. Tady ten hacker bude vidět. Jo, já si mi dáš, to se mi hodně líbí. Furt mají porazit. No, nevádí. Počkejte chvilinku, zase budu muset restartovat jako nahrávání. Jsem zpět. Jeden. No na jednoho jsem zabil, to je hlavní je to, že mám aspoň nějaký kill. Ale nejhorší je to, že prostě oni za chvilku vyhrají. No, i když tak víte. No já nechci bombu! No, tady chci sežet bombu. Na. Dámte si bombu. Já to tu dám saving. Já to půjdu savenout. Takže si prostě
Šuhám tady a budu si tady krajit. Jo, jdu za nima. A jo. Už se jde, halo. A jo. Jo. Jsem poslední. TTčko, dobře. No, 0, že? 0, no a teďka už to mají vyhraný, další kolo prostě. Mám bombu, nechci bombu, no a tady máš bombu a server si Jaira, prostě na chvíli jde sejmout. Tohle skóre. Nenávidím tyhle věci. Ale jo, už bude končit tenhle zápas a už to půjde v pohodě. Hezky má. Dagrinky. Shadow Dagrinky. No, takže se zase něco bojíme, jako třeba teďka si zase koupíme G-Layera a teď asi vezmeme duálky třeba. Takže se dá všechno. No jo. Tak chci vidět, jak mě skapuje. No, jestli to mě pozorovat do toho. No jo. Takže se to projíždíme. Už se těším na kompetu, až budu mít odenčeno na kompetitní zápasy. Ale. Anzer má nějakou sniperku. No jo, zase musíme něco vydělat. Ohrabylo ikve. A kontačka to je. No jo, brigádní generál. Jaký nad. Mince za operaci Ghostfire. Nálede. Když koukneme na jeho do statusu,
A koukneme se na... Hele, my máme teďka v tom porazit. Jo, tak si to zrazím. Ne, tam terorista vyhráli celý zápas, dobré. Dostal jsem téměř nic. A teďka chci Mirage. Já chci Mirage. To je lepší. Ne, jo, je to doma. Máme Mirage, můj oblíbený. Mirage, my máme Mirage, jo. Hurá, omlouvám se, ale bude zpátky až takže jsem ve hře, jsem v zahřívacím kole. Jdeme si zahrát. Když to po nás v tomhle kole chcou. Tak se taky zahřejím. Mám zahrátej, no. Super, a bojuji si Zeuse a Desert Eagle. Mám bombu, doufám, že to neposeru. Oj, jaký hacker! To chci vidět, jak to vypadalo. To neměl téměř šanci, že to vyhrát. No jo, už je mrtvej. A nevadí, až dá smrtvé. Počítá jako další zjištění, jak mám hrát, jo. Já jsem fakt noob, jo, já to mám malou chvilku. To je uznat, že já to nejsem dobrý. Já jsem v tom měl malinkou chvilinku a... No, však víte asi. Ha. No, borec jeden. Nechci žádné Inferno. Inferno je hrozná mapa. Ani trochu se nepovedla ta mapa Inferno. Mně se vůbec nepovedla jí dobře zahrát. Haha, to mě se říká fake. No jo, a teďka je vybombíme. A je to. Ups. Zakoupíme si Ambassadora. A ještě já jsem ale dostat. No a ještě si zakoupíme do jídla. Ať máme nějaký zbraní na blízko a i na dálku. Ještě to musím na dálku. Rozbil jsem telku. Telka rozbita. Kdo si počká, ten se počká.
Tak, pojďte, hoši. Pojďte. Pojďte. Aha. No, dobrá. A ne, nechám si stavím tady zbyla. To máš nějakou zbytku? Ne, nemáš. Radixus, no, já se zatím nechám to, co mám teďka, když chci mít, tak budu mít aspoň nějakou zásobník, abych si mohl vzít prostě nějaké lepší zbraně. Já mám aspoň molotov, aby se neřeklo. Tak uděláme toto. Hoď, plamínku, hoď. No, ani nevím, jak jsem se tam dostal. Zabil jsem ho! A, mám jenom granátka. Mám tohle. Super. Já to přežil. Super. Přežil jsem hru. A mám k tomu ještě kill. To je snad sen. No, ale zase se mi to začíná lagínkovat a lagínky já nenávidím. Škoda. Já už jsem doufal, že to dneska bude bez lagínku kvůli Wi-Fi. Tam jsem ho viděl, šmudl. Hakra! Tohle nechci. No, jsem na západ. Pojď. Pojď. No to jsem tušil, měl jsem jít zahádce. Aspoň mám asistík. Že jo. Kdy pak si mám, jo, mám aspoň asistíka, to mi stačí. A jo, je na Bčku, jo, dobře máš tušení. Ten větrník malý. No, už můžeš jít. Kriple, jdi! Si děláš srandu! To prohrajem! No. Si děláš srandu! Co to bylo? To tam prostě nemohl zajít tu bombu planetí. Tak nějaký retardík. Ale teďka si koupíme tohle a budeme si klít. Máme hezkou zbraň. No ne, nepůjdu sám nikdy. Do toho mě nedostanete. Ale krásně si to tak, to půjdeme nahoře. A já si čeknu.
ale zbraň je docela silná. Lentí to. Hurá! A já tam nechci. Já někdy to moje nahrávací zařízení nechápu. Jestli jste zase spoustu neviděli, tak si já se velice omlouvám, já se budu muset aktivovat produkt, já ho ještě nemám aktivovaný, já tohle natáčím na rychlo, já se fakt velice omlouvám, jo, ale já si prostě seženu verzi, kde to bude fungovat. Do příštího dílu. Mimochodem, já si teďka kouknu, jak dlouho vlastně nahráváme. Počkejte.